Dáme si farmáře. Ještě jsem hradu, ale nechci to stavět, takže dáme farmářskou chůzi. Pak dám deadlift, klasický deadlift. A nevím, jestli tady ještě nějaký rovný místo. Možná půjdem vedle. Dáme když tak nějaký elektrolyty, kdybyste chtěli. Nebo tady mám takovej jakoby jonťák, takovej. Třeba nějaký cukr, jestli nechceš. A nebo čpavek, no. Ten by tě postavil na nohy určitě. Já si taky myslím. No, takže dáme deadlift a doplňky. asi doplňky, no. Asi doplňky, no, já nevím, co ještě je teda. Všechno. Já spíš přemýšlím, co vezmu za osu na deadlift dneska, protože nevím, jestli půjdeme klasickou deadliftku, vím, že minule jsem tady šel Axa, ale ten nechci teďko, chci asi deadliftku klasickou a nevím, jestli půjdeme na tvrdý tady na týdle, nebo jestli vezmu prostě deadlift bar, no, to se ještě rozhodnu po farmáři. Každopádně farmáře půjdu asi spíš lehčí, jenom dynamiku, abych se trošku nachodil to, techniku zase dlouho jsem to teďka, nebo lejel jsem to, ale já jsem to spíš těžce, že to spíš půjdu do rychlosti teďka zase pro změnu, ať to měníme. A to no, každopádně musím opatrně tady na to, protože mě to strašně odebává ty kotníky, mi to strašně sundává. Vždycky, když jedu, tak třeba uchop, jasně, tak uchop prostě už potom slábne, ale mě se prostě začne odebávat prostě tady. Začne mě jakoby prostě bolet nohy, že pak prostě třeba nemůžu chodit normálně, jo. Třeba když jsem měl tenkrát první přípravu, to jsem si všimnul na sobě a byl tam jouk, tak jsem měl hodně s joukem, prostě, že jo, série, drillujete to, různě postupně zvedáte váhu, abych si prostě i to nanosil a strašně mě prostě bolely nohy, no. Nebyla limitace už potom třeba té váhy, která už jako třeba nebyla tak těžká, ale spíš šlo o to, že jsem jenom se snažil zrychlovat, ale byl jsem prostě píči na nohy. Nemohl jsem nic, no, takže uvidíme. Možná to můžeme dát i tady, koukám, to je docela rovný, tak na to se ještě rozhodnu. Teď si dám americký pre-workout. Elektrolytky přidáme, dáme si Angel Dust. Vilda mi říkala, že mu bylo strašně blbě z toho. No ty jsi taky říkal, že je blbě, ale... Na mě jako v tu chvíli byl blbě, ale jak jsem se z toho dostal. Ale včera mi přišel týpek do krámu a že nechce nějaký nakopávač, že tak jsem mu to nějaký ukázal a on, no jo, já bych si dal tady ten shot. S těmi tam máme x nějakých jako nakopávačů. A on říká, no já si dám tady ten shot a já říkám, no to se nemá pít, já říkám, no ale že já to jakoby piju celý, že se to také nedá brát, jakože když prostě někdo váží půl 100 kg, tak to prostě na něj působí úplně jinak, než když jako to je na člověka, který váží 80 kg nebo holka, že jo. A on, no já si dám vždycky tohle, pak si dám odměrku nakopávače ještě ve fitku, a pak ještě při cvičení si dávám, já říkám, a kolik toho jako dávat. No, týpek přijel a týpek mi říká, no, už jsem hodinu po cvičení a furt se potěma no takhle opocenej pruh. Říkám, a tak funguje to, a on, jo, funguje to, je to skvělý. Takže jsem vlastně zjistil, že toho dávám málo, no. Takže bohužel, no. A on mi právě říkal, že začínal na amerických nakopávačích, takže to je fajn začít na něčem hned nejvyšším, no. To je jasný. 3 odměrky nakopávače za den. Spí ten člověk třeba. On mi říká, on si vybíral ty šabumy, takový ty šoty. To je prostě normálně dávka, když jako řeknu na člověka, co cvičí, má prostě 100 kg svalů, tak je úplně něco jiného, než když přijel to. A on, já si dám tohle, pak si dávám Hellnox, říkám OK. A on to mám na cestu do fitka a potom si dávám ještě ve fitku, někdy si dám kafe nebo tak, já říkám, a to dává tak každý den, jako. No, ale třeba během 2 hodin, jako. Ne, že za den, třeba aspoň za den. Během 2 hodin. Ale říkám, a vy jste jako v pohodě, jo, já jsem v pohodě normálně. A on říká, že jo, začínal jsem na amerických nakopávačích, kde je, že jo, pseudoephedrin, že jo, tady těch věcí, a když říká, hele, já jsem jako v pohodě, a ty jako fakt vypadal v pohodě. Jako to, že se potil jako svině, když tam přišel pořád, tak OK, ale, a on říká, no, tak mě už je 50, tak já už to potřebuju trošku nakopnout. Já myslím, že se celou jako vykopne. Ty vole, ale jako... Já si taky myslím, že mu poděkuje docela, no. Kámo, gram kofeinu je šíleně moc, no. Ale třeba dobře, kdybys to vypil aspoň během dne, víš, jakože třeba postupně to dávku, jako furt je to dost, ale furt je to lepší podle mě jako postupně. Strop na nás je na tvůj váhu třeba denně do těch 500, když máš to je tohle, no. dobrý trénink třeba jako, jo, a to je strop. Normální běžný člověk by měl dát po 300, 400. Ty král. Ty vole. Ale myslím, že jsem se dneska strašně těšil na dnešní trénink. Úplně ty vole hrozně. 2 dny netrénuju, už jsem měl úplně, jak se tomu říká, tíky. Už mi to chybí. Cože? Jak to, že netrénuješ? Můžu chodit do práce, vole, no. Já píču. Nechci pracovat. Chci zvedat, jenom. Takže to lajkujte. Takže to lajkujte, vole. A komentujte to, vole, ať už nemusím chodit do práce, kurva, vole.
Mě to nebaví, vole. Já to dělám pro vás, samozřejmě. Ten content, všechno dělám pro vás, a to chci ukázat. To nedělám pro sebe, abych potom jenom zvedal a chodil jenom cvičit a žrál a nemusel nic dělat. I já to dělám pro, ale ne, okamžitě to dáváš do té komunity, že jo, to je jasné. A myslím na druhý, jako správný křesťan. Vždycky. Miluji bližního svého, no. Je to tak, všechny mám vás rád. Všech 30 fanoušků. Z toho je 28 lidí z mojí rodiny. A 2 z mojí. Ach jo. Ne, já jsem vděčný za každého fandu. Ale potřeboval bych nějaký hejtry, no, aby to tam komentoval, aby mi to zvýšil ten algoritmus, protože to pomáhá nejvíc prakticky, když ti to někdo nadává. To je hrozný, vej. Hele, ale opravdu, já jsem koukal i na nějaký jako ty jiný tvůrce, když to. A fakt prostě, když tě někdo nadává tam nebo hejtuje, tak to má nejvíc lajků vždycky ten komentář a nejvíc samozřejmě to pomáhá tomu algoritmu, no. Ale tak vypovídá to něco o tom, no. Jako, já si myslím, že ty nejsi hodnej, já si myslím, že ty máš strašně dlouho trpělivost. Ty jsi dlouho v klidu, ale když potom ti udělá, to jsem tady viděl jednou, když mu ukradli boty. Taky si říkám už kolik reálně, prostě třeba takhle lidí prostě si šel, ale prostě byli okradený, víš co. To je taková zkušenost, jako, kterou si prostě podle mě prožije každý člověk, že ho někdo okrade. Mě jednu cikáni ukradli 20 korun. Fakt? No tak možná nějak kontakt nebo něco. Tady musíme najít, vole. Tak doufám, že jim to zlepšilo den. No a kdy to bylo? V jakém roce? Třeba 15 let zpátky? Tak třeba 13-14, no. No tak kámo, ale za 20 si mohl tenkrát si koupit cheeseburger, že jo? No taky mě to mrzelo. Se nedivím, tady když by dneska koukal kilo třeba. Ty vole. Že jo, za 20 si měl cheese, že jo? Fajnovky za 20. Takže to chápu, jako to by nějaký nasralo, jako. Ty jsou formářský, no. Mám rád formářský věci. Formářský hamburger třeba. Vždycky jsem ale přemýšlel, jako co je na tom jako farmářskýho, jako. Tak strašně, že se to tak jmenuje. Že farmáře jako úplně nejedl třeba hamburgery, si myslím. Maso od farmáře, ne? Oni nemají od farmáře. Co? Ty máš farmářský hamburger. V Litoměřicích? V Gurmánce. Nevím, je tam vajíčko, tak je tam jediný rozdíl, co oproti ostatním hamburgerům, je, že tam je vajíčko. A to značí, že to je farmářský. Nebo farmářský hranolky třeba, to jsi slyšel už určitě. Ano. Já znám v Litoměřicích akorát kafe doma a vazební věznici. Jsi taky kavárna, jo? Kafe doma. Vazební věznice je vazební věznice. To je jeden z mála věcí, kde jsem nebyl na vyťáku. Jo, já hodněkrát. Jenom teda pro upřesnění, já jsem tam nebyl zavřený. Máte doma modrý pramen, jo? Bohužel nemáme právě, no. No, takže jsi říkal, že chceš další dítě, ne? Tak už je to stejně jedno, vole. Ach jo. Jsi říkal, že chci další dítě. No ty jsi říkal, že chceš. Jo, takže to lajkujte, sledujte, komentujte. Je to krásný přece. Nejkrásnější. Ty vole, mě sere, že to nejde prach, ty vole. Kolik mají ty kufry v základu? Ještě jeden. Asi přidám tady. Takhle. Kufry jdeš na max, nebo... Ty vole, nepojedu na max. Jel jsem, teďka tam bylo 60, pak jsem přidal 15, to znamená 75. Teď jsem přidal desítky, 85, ale už nepůjdu celou rovinku, protože si budu šetřit nohy. Dám jenom do půlky, zpátky. Přidám na to kilo, asi s kilem jenom. S kilem 3-4 rovinky, max. Ale abych prostě byl do rychlosti, protože, jak říkám, no, prostě nevím, jak je to možný, ale tohle je taková věc, která mě prostě třeba hodně odebává, no. Přitom jakoby vlastně ty lejtka je takový sval, který jako člověk furt zatěžuje, tak si řekne, že by měl jakoby vlastně vydržet, že jo, nebo tohle, ale prostě no, mě to prostě sundává, no. Jako, bohužel, no. Přidám 2.
pičo, to je lehký strašně. Jsem rád, nice. Mňam, ty vole, dobrý. Trošku si jenom ten pick-up musím zvyknout. Ale uchop drží, no. Každý den jedu mačkátka skoro. Jak mi říkal ten Vláďa Tuláček, že musím zlepšit grip. Každý den se snažím aspoň. Dokonce jsem si koupil takovou tu, že když mačkáte, takže ho dáváte ty prostě jakoby dovnitř. A já jsem si koupil, co se to jmenuje, to asi nemá nějaký název. Taková guma. Máte vlastně, vypadá to jak taková pavučinka, do toho si jakoby navlíknete prsty, ono vám to ty prsty stahuje takhle dovnitř a vy vlastně tu gumu jako, vy se snažíte prostě takhle natáhnout prsty. A máte tam prostě odpor těch. A ono vlastně je to opačný pohyb vůči tomu, jak mačkáte dovnitř, tak vlastně jakoby dáváte ven. A je to právě jako kompenzace na ty šlachy nebo to, ale taky ty vole, úplně jiný pohyb, ty vole, jakože už jsem se na to trošku zvykl a za začátku jsem prostě, není to těžký, ale nejsi člověk zvykne nějak na ten pohyb nebo něco, tak já jsem prostě nemohl pořádně otevřít dláň, jako ty vole, to bylo jako, je to hustý, takže doporučuji i možná nějakou prevenci, protože v tom strongmanu nebo veškerým to, že ho vlastně mačkáte furt vlastně dovnitř, jakoby tohle, tu ruku, že jo. Rychle se to odpálí, ono to sice rychle regeneruje, ale je to prostě taky zátěž na ty šlachy, že jo, potom všechny ty různý přemístění, tohle. I dneska, že jo, vlastně jedu jakoby hovnováhy nebo nějaký ten, a i tak je to prostě zátěž na ty. A právě tohle to vlastně jakoby kompenzace na to, no, takže to je jako hustý, no. Takže to doporučuji, no. Jako na sílu, jakože, už konec pauzy, i sílu jakože prstů. Tak pojďme. Musíme to schválně odstartovat. 3, 2, 1, start! Dobrý, to bylo určitě po 10 vteřin. To bylo tak aspoň 8, 9, což jako ideální. 3, 2, 1, start! Ty vole, tohle muselo být ještě rychlejší. To mi neříkej, ty vole. 6, 7. Ty vole. Jsem doufal, že se k tomu nikdy nedopracuju. Tak jaký byly kufry? Lehký, ty vole, ale jsem rád, že to padlo, jak to padlo. Jako 100 kilo a lítalo to jako, že po, kolik to bylo? 6-7 vteřin, ty vole. Ty poslední 2 série. Jako chápu, že když se to asi potom zvýší, že to třeba se to zpomalí, samozřejmě to s tím počítám, ale když jakoby stají s tou váhou amatéři, nevím kolik chodí, no tak nevím tomu, kolik 120, 130 max, což už jsem letos odnes. Když se dopiluje rychlost, tak si myslím, že je úplně v pohodě. Když ohrada se nosí maximálně v amatérech, že jo, naposled v Aši byla 2 pade, což vychází cca 125 kg, jakože na jeden kufr, tak ty vole, to je nic, ty vole, to je nic. Deadlift jdeš jak? Tak asi zkusíme nějaký max, no. Stejně to je jak křivý, vole. Píči, vole. Ty krávo. Tak tohle to je skvělý teda, to vidím poprvé dneska. Tady máš synově. Krát, že to je úplně nepraktický, vole. Co bude dělat? Pojď co bude Hlavně dělat? ten kotouč vypadá, že ty ho rozmrdáš, vole. Víš tyhle, novink. Akorát, že samozřejmě je to nepraktický. Jako takhle je to skvělý. A na tu činku je to pana pič. Třeba by to bylo blízko u sebe. Podáš mi pití, prosím. Easy. Trošku pomalejší, no, teda musím říct, ale šlo to. Tak furt je to 250. Ale tak už má být formalita, vole, to mě jako... Já jo. Fuh! Do píči! Při tom odporu to šlo dobře, no. Prostě, vole, se to normálně si zastavil u těch kolen skulaných, no. To je prostě, vole, můj problém, no. Vadí. Je do píči, vole. Prostě málo čpavku, no, to je ten problém. Není v síle, málo čpavku. A zase, vole, zase na stejném místě, vole. Zase pod kolenama, vole.
Nevím, tady v té prostě pozici mám problém, nevím. Když to uvidí nějaký odborník, tak mi napište, co tam mám blbě. A už nevím, jestli to je startovní pozice, jestli to je moc váha, zádu nebo vepředu, nebo slabý nohy. Na druhou stranu, když bych byl silnej, tak to mám pokaždý, že? Ale je to 10 od maximálky a je to taková váha, že ani jako, že mě nebolí třeba jako to, jo, že kor, že bych nebo něco, to vůbec, já nemám žádný nezdravou bolest, tečka. To prostě tam je jenom nějaká místo, no, který jako dělá ten struggle, no, nevím, co to je, no. A už mám piči zhad. Video už končíme, já se ještě něco dojedu. Asi klasika, sledujte to, komentujte, lajkujte to. A možná dáme něco příště s Michalem tady. Dáme, ne, něco. Mohli bychom něco dát. Můžeme nějakou srandu. Můžeme nějakou srandu. Ne, nic, klidně něco. Něco bychom mohli vymyslet. Takže se mějte a buďte silní.